Odpusťte, otče, zhřešil jsem. To je dobře, milé dítě. Roková zpovědnice na rádiu Beat. Krásný dobrý večer, Bíťáci i Bíťačky. Tady je rádio Beat, Honza Amerník, každé úterý rokový zpovědník. A dnes tady mám oběti dvě. A obě dvě mají vztah ke kapele Plexis, která osiřela téměř tedy... je to likvidace, nebo ne? Bude to? No, nejdřív nazdár. Nazdar Bíťáci. No, já nevím, jestli rádio Beat ví úplně, že my jsme tam teďka rok nehráli. Jako, od roku 2021, ale, to vím. No. A to přece tady ta kapela nemůže být bez Petra. Dobře, Dušan Lébl, Martin Čvec. Ahoj. Je to tak, Dušan Lébl, kytara, Martin Čvec, bicí. Tak. Fenomenální bicí. Dokonce, ano. No, je to fenomenální tak. Kytara, ano. Je to tak. To si řekl ty. Takže Plexis definitivo. To je jasný. Bez Petra. Jak to bylo v začátcích? Kdy jste tam začínali, nebo ty jste tam byl ještě dřív, Dušane, ne? Ne, my jsme tam přišli s Martinem téměř úplně vlastně stejně. Mm-hmm. Vlastně úplně stejně. A ty jsi měl tam jít jako kytarista? Já jsem tam měl jít jako kytarista, ne jako bubeník, ale Petr si pak všimnul, že hraju na kytaru. A tak jsem začal hrát na kytaru a Martin hrál na kytaru, začal hrát na bicí, to je blbost. Ale ty jsi hrál dřív na bicí, ale Petr se všem toho, že jsi dobrý kytarista, tak tě vzal jako kytarista. Přesně, a ty se přeškolil na tu kytaru. A pak Petr vlastně měl zkušenosti se samýma špatnýma bubeníkama, jako byl Jarda Stuchlý a David Táček, tak pak si všem toho, že hraju líp na bubny než Dušan a vzal mě teda i jako Dušana na kytaru, tak mě vzal na bubny. Tak. Tak to přesně bylo. No, v 95. roce to bylo, vydušené, někdy v březnu. Až Petr ještě byl, tak bych řekl, to je opravdu pravda. No. 95 to už je dost dávno, teda no, a tak vlastně dnešní večer by měl být právě o Petrovi Sidovi, že jo, Hoškovi. No, tak proč tak říkáme, že jsou o sobě, že to je bezpředmětné. No, jak jsme se seznámili s Petrem Sidem. To je důležitý, když jste si od 95. do 21. To je samozřejmě. Spoustu let, co jste prožili. Kolik to je ale, Dušane, spočítáš to takhle? Já to dám do kalkulačky, počkej chviličku, Martine. Ti řeknu, no, nepočítej to, Dušane, je to 26 let, já to mám spočítáno moc dobře. Tak jo. A to ještě nevíte, že s Martinem, a to už je zase o nás dvou, jsme hráli už i předtím. No. A to už je 30 ale, let. Ale proto si toho ten Petr taky všiml. Já bych ještě chtěl jako uvést na pravou míru, to bylo v 95. roce, Dušan tam měl jít jako kytarista, místo Johnnyho, který tenkrát ještě nebyl ani registr. A na bubně měl brát Jarda Stuchlej, který tam hrál jako předchozí bubeník, akorát, že oni nějak, on ještě hrál v kapele Michael Stříček, jako samozřejmě, a oni nějak měli hodně hraní, tak a my jsme... A oni se dali dohromady tenkrát znovu. No, dali se dohromady a my jsme měli ještě kapelu, jako já jsem s Dušanem hrál předtím, on to je takový složitější, on to možná, nevím, jestli to Bíťáci pochopí, ale já jsem byl... My jsme prostě měli ještě kapelu jednu s Petrem Hoškem a s Davidem Berdychem, ta se jmenovala Higher Than This a to bylo v té době. A s tou jsme zkoušeli vlastně zároveň, že jo? Ano. A Dušan byl připravený, jako že budou jako s Plexis taky zkoušet, ale nějak to pak vyplynulo prostě, že jsme zašli hrát s Plexis prostě takhle my tři, já, Dušan a Petr, který tu rozpadlou sestavu Plexis jako s Johnem a s Jardou měl předtím, jako do 94. roku. Kdy si zahráli naposledy před Remonc a pak to rozpadli. No. Z neznámých důvodů. Jasně, a od začátku jste mydlili punk. No, Petr to takhle chtěl. Mm-hmm. Petr to takhle chtěl, nám se to hodilo, protože jsme byli výborní muzikanti už tenkrát, že jo. Bodej, to nám Dušan byl lepší bubeník v té době než kytarista ještě, ale to nevadí. To nevadí, to vůbec není na škodu. A my jsme právě, Dušanem jsme začali hrát s Plexis hlavně z toho důvodu, že Petrovi se líbila asi nějaká energie, protože on chtěl jako začít hrát punk po té době, co měli jako tu třetí desku svou. Ne naše energie, jiná energie, ale my jsme tak nějak zapadli. No, chtěl se vrátit jako k takovému punkovému duchu, jako měl jako předtím. A... Jako na začátku. Takže my jsme vlastně... Začali dělat, co jsme v tom 95., když jsme pak začali dělat nové písničky, tak byly jako takový jako ostřejší a
no, punkovější. Punkovější asi, no. Takový střímější. To ono vždycky, jako jo. Petr, vždycky no, trošku to začalo uhejbat a pak to vždycky zase vrátil zpátky k tomu. Tak on měl rád takový jako experimenty, docela pokusy, že ho ovlivňovalo spousta věcí, tak že to všichni vědí, tak v 92. roce ho ovlivnil nějaký takový street rock, jako byly, nebo Guns N' Roses, no. Že jo, tyhle věci. Začal pak, se tak oblíkat trošku. Pak byl grunge, takže zase tohle a... Takže, a tak ono to je jako v celku, není to zase nic divného, ale hodně ho to jako ovlivňovalo tyhle věci a pak se chtěl vrátit zpátky k tomu punku, no. No, tak vzal nás a my jsme to zvládli. No, já nevím, já jsem to nezvládnul, ale to nevadí. Neunesl si to muzikantsky nebo duševně? Nebo fyzicky? Ne, naopak. Ne, já jsem taková citlivá dušička, takže tyhle ty věci já nerad jako... No. My jsme tenkrát to dělali tak, že když jsme to nezvládali se s tou citlivou dušičku, tak jsme si dali nějaký pivo a rum a ono se to pak dalo zvládnout a takhle jsme to zvládali. No. No. Pivo a rum, no, jasně. Ne, to ne. Ne, ale my jsme, bylo to dobrý, jako pro nás to bylo zajímavý a pro Petra to bylo, jako já myslím, že z toho měl radost, protože my jsme vlastně v té době, to bylo jako v tom 95. roce jsme začali hrát zase na takových těch punkových akcích, které si myslím, že jemu chyběly hodně. V 96. jsme třeba, co já si pamatuju, když jsme hráli před na Vltavský před Exploited. Mhm. Vlastně a tu kapelu Plexis, ty punkáči, jakový ty ortodoxní, už neměli jako za svoji kapelu Plexis, tím myslím, a takže jako když začínal, když my jsme hráli jako ta předkapela a začínali jsme hrát, tak vím, že tam jako hodně lidí třeba nadávalo, běžte jako tohle a nehrajete už. Ono, když jsme přišli vůbec přes tu Vltavskou, tak tam seděli ty opravdu ty punkáči s těma pytlíkama na hlavě a Petr se taky bál. No, ale my jsme zaskakovali, tam no. Byly nějaký dvě německé kapely. Jo, to bylo docela narychlo. A to bylo narychlo, my jsme tam přišli a odmedlili jsme to a oni to odmedlili ještě na náš. No a pak nás vzali jako dobře, takže myslím, že to jako... Petr byl jako hodně třeba nadšenej z toho, že... A byl strašně jako takovej spokojený, že nás vzali ty pankáči jakoby zpátky, no, v té době, protože... Ta kapela Plexis v tom 95. roce už jako nebyla punková, jo? Už to byla taková rocková kapela spíš no, než... Pozor, když jsme třeba přijeli pozor. Vůbec... Pozor! No. Teďka Martě, nepozor, no, ty taky pozor. Honzo, pozor. Když jsme přijeli pozor. S kapelou Terror Group, to byl nějaký třeba 98. Tak jsme přijeli za hranice, hráli jsme ve Vídni a ještě někde v Německu, v Michově? Dušané Vídeň není v Německu. Ne, říkám ve Vídni, pak v Německu. No. No a začali jsme hrát před těma Terror Group a oni přiběhli a říkali našemu manažerovi, co to vzali jako za hard rockovou kapelu, protože jsme začali půlnoční rembankláčím, to jsem tam teda nehrál, hrali jsme trošičku jinak a my jsme to vzali za hard rockovou kapelu a ne, počkejte chviličku a pak už jsme začali oni fakt přiběhli ty kytaristi a říkali, co nám to tady hraje, ale pak jsme začali hrát i ty naše novější písničky a oni to vzali. No. Dobře, čím začneme jako muzikou pro dnešek? Tak, Dušané, co jsi vybral? Já jsem nic nevybral, vybral si ty Punk a pláč. Tak Punk a pláč. Radio Beat. Roková zpovědnice. A dnes v Rokové zpovědnici dva bývalí muzikanti z kapely Plexis, Dušan Lébl a Martin Švec. A dneska si hlavně budeme povídat o Petrovi Sidovi Hoškovi. Jaký byl muzikant Petr Hošek? No muzikant, jak se to vezme, byl skvělý muzikant, jako to já neznám nikoho, kdo by přišel tak nepřipravený a udělal tolik, co vždycky dovedl udělat. Když jsme nahrávali desku, on třeba neznal žádnou, nebo ne žádnou, neznal nějakou písničku, protože na první naší desce, kdy jsme nahrávali to, tak odmítal napsat text a zaspívat vlastně přímo toto, po kterém jsme to pak pomenovali. A
řekl, že prostě na to se kašle. A pak přišel poslední den a že viděl včera, já nevím, jestli to byl seriál nebo film, to od Stephena Kinga, a přišel a během fakt jako několika minut napsal text a pak to vlastně hned naspíval a pak se to hnedka smíchalo a vlastně z toho byla hnedka jako... No ale jako muzikant byl jako v, kromě nějakých posledního období jako třeba úplně, tak jako muzikant byl hrozně šikovný, on měl takovej přirozený talent, si myslím. No, on byl z muzikantské rodiny, že? No, jeho máma to zpívala s bratry. No, a ty geny měl určitě v sobě, protože on měl všechno tak asi já myslím, že je strašně jako důležitý říct, že on, kdyby on byl jako strašný lempl, flákač, jako, ale toho talentu, jako on, protože on měl, jako některý lidi talent nemají žádný a mají všechno vydřený, tak já myslím, že on to měl jako úplně naprosto obráceně, že on měl jako strašný talent. Já si myslím, že se to týká třeba hlasu, jo? Protože my třeba jsme se bavili kolikrát, že jsme zkoušeli něco zpívat, tak jsme něco zaspívali. A nebo já mám strašně takový telecí hlas, když to, nebo ne, on měl prostě přirozený hlas dobrý, zaspíval nějaký a bylo to dobrý prostě. Zajímavý svůj. A to samý na tu basu, šlo mu to, jako necvičil nikdy na basu a když se jako trošku aspoň snažil, tak to strašně dobře šlo a myslím, že muzikant byl úplně výborný, měl takový ten přirozený talent jako na tyhle ty věci, asi zděděný i po té mámě. A co se týče to, jak to řekl Martin Vošklivý, lemplostý, jo? No. Tak my jsme třeba... To není vošklivý, to je jako pravda, to není vošklivý. To chci říct, no. Ne. My jsme třeba přišli po měsíci, dvou, kdy jsme třeba nehráli a Petr měl ve zkušebně opřenou tu svoji basu, tak on přišel a říkal, tak jak jsi zkoušela? Takže takhle to měl. Nikdy nezkoušel, ale prostě dovede teda mimochodem i hodně udělat i, já nevím, jakože to fakt jako hraje, nebo to někde opravdu hrálo, no. No. Uměl vařit z vody. To není vařit z vody, to je prostě jako, na někoho se člověk koukne, na mě se třeba kdokoliv koukne a ví, že vařit z vody neumím a on prostě... Ale umíš, už ne. Ale tak díky, jo. Ale prostě mu to šlo jako opravdu dobře. No. Ne, měl fakt jako přirozený jako talent, myslím, jako se tomu muzikální. Ještě, muzikální, tak když se zeptal na to, ale měl samozřejmě k tomu to svoje charisma, občas tím svým charisma přečil jakoby to, co zrovna mu třeba zrovna nešlo na tom koncertě. Jako. No. A byl šikovnej, no. A byl to dobrý kuk. Jaké v něm bylo showmanství? No tak... To myslím, jedna z jeho jako úplně největších jako předností, co se týká tohohle, bylo to, že jsem měl hrozně rád, co si myslím, jako, takže měl úplný naprostý předpoklady k tomu stát se frontmanem. Jako. A showman, myslím, že úplně všechno, každý jeho chování bylo... A to bylo, myslí opravdu, jo, to je opravdu pravda. Já to beru i pozitivně. Ano. No, ne, já to myslím pozitivně, no, jako, tak, jako každý musí být, jako, já nevím, všechny jako, takový ty hlavní frontmeni, nějaký lídři, tak lídr musí být jako takovej. A musí to tak jak od přirození, rozumíš? No. Nemůže to být nějaký jakoby, kliše, jako, že se to učíš někde. Takže tak on to tak měl. Jako, a showmanství měl? Když se rozeběhnul na tramvaj třeba v těch svých koních, když jsem ho poznal ve 93., tak to bylo show. No. No. To když se rozeběh, takhle fanánek, víš? Na tramvaj. No. A když to... On to měl... Za mašinou. On to měl... Ale že to měl ten Petr, jako já myslím, že je to showmanství, že to je i dobrá otázka, takhle, že on vlastně jako i hodně jako mluvil tak, aby jako to bylo takový showmanství. No a dokonce jako nám to třeba občas nepřipadalo úplně jako... Víš, že když jsme stáli vedle něj, ono ti to úplně nepřipadá, když stojíš vedle něj, jako když stojíš před ním, nebo před tím člověkem, jako, nebo před tím muzikantem, nebo showmanem, a nebo umělcem, že je to takový show. Tam je to občas, že jsme s Martinem jenom koukali, ale pak jsme to viděli, víš, po letech třeba říkali jsme, když tady vypadala třeba jako Bohdalová, bylo to super. Byl to on, kdo dělal tedy show kapely, to znamená jako opravdu ten nejenom frontman, ale který prostě dokázal ty lidi držet
Určitě. A vás měl teda jenom jako... Jako ovče. Počkej, jako ovče. Jako backlight. Ovče. Ne, ne. Ty jsi to asi neviděl nikdy. Ne, takhle. Ať do pytle. Takhle. Tam je, jako, jak jsem říkal s tím lemplostvím, tak ono to jako souviselo se všema jeho stránkama, takže jako... Takže on jako toho moc jako zase neudělal. Jako... Ne, Martin Tělka chtěl říct, že v celku na to, jak, jako, ne, byl to opravdu showman, byl to opravdu skladatel, byl to opravdu někdo, kdo prostě udělal, jakoby z metru, kdybych dal centimetr, tak on to udělal jako prostě a přesto jako přechcal všechny. A kdyby dával, to si chtěl říct. No, nevím, jak se myslíš o to. No, že by prostě, kdyby tomu dával trošičku víc, tak bychom asi přechcali, nebo přechcal by daleko víc, no, to je všechno, co jsi asi chtěl říct, nebo ne? No, tak povídej, no. No, jako, no, jo, jako byl to showman, no, byl to showman, no, akorát to, jo. Performer. Pustíme si další písničku. My se dohodneme, co chcem vlastně říct. Jaká to bude? Jo, to jsme se nedohodli, co? Dohodli, Back in USSR. A to si pustíme proto, a jestli poslouchá jeho maminka Heda, protože maminka bohužel teda tady ještě je, tak na tyhle písničce zpívá vokály. Prej. Aha. Říkal. Rocková zpovědnice na Rádiu Beat. A ve studiu Rádia Beat se mnou Honzou Omerníkem Dušan Lébl a Martin Švec, muzikanti z kapely Plexis, která už teda asi má dohráno. Můžu něco říct teďka? Povídej. Dušane, věříš, že při té Back in USSR jsem Plexis poznal jako poprvé? Martine, to už já jsem je poslouchal rok. Rok? Protože jsem o rok starší. A kolik ti je, Dušane? 50 mi bude. 50. Takže to by je, Martine, 49. Není. Je 48, Dušane. Aha. A to nevadí. Tak to ti... Ale jak byla ta Back in USSR, jo, tak aha, to bylo z desky White Killer. Hm? A to já byl vlastně poprvé, když jsem viděl Plexis na koncertě. A víš, kde to bylo? Já si myslím, že to bylo... Bylo to na pražském výstavišti. Ano. Bejvalém parku oddechu, no, Julia Fučíka. No, a oni tam křtili to album. A byl tam i David Koller a Robert Kodym. Ten to filmoval na kameru. Ten to kameroval. Ano. No, ano. To je taková perlička. No, a to jsme chtěli říct. Tak. No, a teďka... no, já jsem to chtěl říct. Tak dobře, no. No. Dobře. No, to nevadí, to nevadí. Vzpomínky pěkný, no jasně. Vzpomínky na to máme. Plexy samozřejmě, že znamenaly jako v dějinách českého big beatu, nebo teda speciálně punku, zářez. Ano, že to tedy jako byla důležitá a spoustu lidí to... Já si myslím, že nejdůležitější. Já nechci nějak... si funet pod nos, ale... Ano, dobře, já už jsem to i předtím takhle bral, jako. Co jsi bral? Hard rock už jsem bral tenkrát, že Plexy se mi líbily nejvíc a jo, proto právě to tak beru. Jako, teď si jenom kapelu neznal, ne, punkovou kapelu, se znal. Neznal, no, tak co? Jsi znal Vitaci Tarakain a pak Plexis. No, a Meganet ještě. Tak Vitaci Tarakain, to nebyl punk, že? A to no nevadí, právě, no, to, tak, a ty si Dušan myslel. My jsme se tak kreslili, no. Ale Ečka, Dušan SPS měl, a podobně. No to Dušan neznal vůbec, Dušan měl na penálu Megadeet. No. A na tajce od toho, od penálu zase Megadeet. No, Megadeet a možná... Možná motor jsme trošku ještě, chtěli, abychom to dneska pustili, ale dneska to o tom není. Megadeet. Takže znova o tom Péťovi, Martě. Vraťme se zpátky k Petrovi. Tak já jsem Plexis poznal v 92. roce, když jsem byl na koncertě na výstavišti. Samozřejmě, že jsem měl doma album Půlnoční rebel v té době a pak vyšel White Killer, jsem si dokonce koupil kazetu. A já jsem... Už předtím, Martine, ještě předtím, než ty jsi pravděpodobně poznal jako... Tu kazetu? Ne, já si myslím, že je to album Půlnoční Liber. Ano. Takhle, než vyšel ten Liber, tak já jsem byl u Miloše Dodoležala pro krabičku a ten mi říkal, hele, tady točím takovou punkovou kapelu, jestli si to jako poslechnu, ty, ono je to docela dobrý, tak já ti to dám poslechnu. A já jsem si to poslechl, ono to bylo docela dobrý. A ty se znám Miloše Dodoležala? Já jsem znám Miloše Dodoležala. Tak to já teda chodil na Vitaci, ale já ho neznal. No, já ho znal, jako, když jsem byl pod tím pódiem, když jsem hrozil. Ty jsi nehrál na bicí, jako já v té době, že jo?
Já jsem nehrál vůbec, Miloš, já jsem chodil do školy, ty jsi zase nechodil do školy. Nechodil do školy. No. Počkej, 92 to dostat nějak odjel do Ameriky, nebo to bylo až později? To bylo předtím. Ne, to bylo předtím, tady to bylo rok 90, oni točili 90, nebo 91. Jo. A tak my jsme se... No. Takhle, jako, a to jsme se ještě neznali ani, viď? My se známe, no, my jsme s Dušanem totiž hráli v kapele, to jsme vlastně asi neřekli, ale my jsme předtím spolu hráli. Říkali? My jsme spolu hráli v kapele předtím jako před Plexis, právě proto Dušan si měl vyhledat jako šikovního houslistu, proto právě jsem měl jít. S výborným nátiskem na trubku. No, my to je taková, to je zase další perlička vlastně. Že spolu hrajeme od 92. roku a od 95. jsme spolu hráli v Plexis. No. A s Petrem Hoškem. No samozřejmě, Petr Hošek nás pozval. Ježi, s tím Petrem to bylo, viď? Martine, od začátku, já nevím, co bych měl říkat dřív. No to, tak začni. To, jak jsem musel chodit k němu domů, když mi volal ještě přes normální telefon, ne. Ne, ono to nebylo ráno, ne, to bylo odpoledne. Budeme to brát postupně. Teď jsme hráli teda z té druhé desky White Killer, tam na té jsme ještě teda neučinkovali. Je to slyšet, že tam byly takový drobný chybičky, protože my jsme tam ještě nehráli tenkrát. A co si teď pamatuješ? Teďka, z těch drobných chybiček? Ne, z toho 92. roku, když teda Plexis nahráli White Killer, tak ty jsi taky koketoval si taky s Pervitinem. Ne, ještě to ne, to ještě ne. Ještě já ne. Jsem začal až asi o 4 roky později, když Petr s tím skončil. Tak se s tím začal. No. Má to smysl tohle. No tak ono to bylo na jeden večer, že jo, to bylo na jeden večer, když jsem prostě si to zkusil a říkal jsem, že... A pak si dva večery o tom přemýšlel, protože si nemohl spát. No, prostě ono se pak nedá spát, já nevím, jestli to někdo zná, jako, ale to se tak stává. Jo. No to bylo tenkrát s tím... Víš, to se někde stává. To bylo ještě s tím jejich kamarádem Arimiten. To je zpěvák. Azimut, to je on. Azimucen, takový zpěvák z Michaela Stříčka, kde právě učinkoval. A on mi říkal, že to nedělám, protože to se nedělá. Tak hlavně o tom před 22 hodinou nemůžeme mluvit v rádiu. Já jsem říkal Azimut. Dáme si Holokaust, co to je za písničku? No tak to zase uvedu já, protože to je taková perlička. Holokaust je vlastně jediná písnička, myslím, z třetí desky, Plexis 3, kterou jsme kdy hráli. Jo. Že jo? Nám připadala taková jako nejpunkovější, si myslíme, z té desky, protože ono to bylo celý, jak říkal Sáček, tehdejší kamarád a velký vlastně kamarád celoživotní Petra Hoška. Říkal mu dokonce brácho, už taky odešel, ale ostatní písničky byly hodně zalomený. On vždycky říkal zalomený. On s náma chodil i na první zkoušky, tenhle ten Sáček, a říkal, kluci, zalomte to, a my už jsme to nechtěli zalomit a Petr to hnal dál a že budeme dělat teda ten punk. No, ale tady to... A Holokaust je z Plexis 3 a ta deska byla taková, jak jsem říkal, v tom období, tak to 92 byl White Killer, to byl takový to street rock. Takový Axel, něco mezi Axel a Extreme. A tohle bylo ta třetí deska a to bylo zase taková grungeový období takový. Zalomený, no, takový jakoby pseudozalomený, no, to bylo. A tohle byla, Holokaust byla taková deska, která... Někdo by se zlobil. Ale kdo by se mohl zlobit? No, to by ti vysvětlil. Ale teď na to furt nadal. Ne, kde pak. A Holokaust byla jako taková písnička, my jsme ji na tom koncertě ještě zrychlili než na té desce, protože na té desce je to stejně utahaný, i když je to jako nejrychlejší, tak stejně je to nejpomalejší. Takže to byla jediná vlastně deska, jediná písnička z té desky, kterou jsme hráli, Holokaust. A z druhé desky jsme nehráli vůbec nic? Ne, vlastně Becky Lewis Sár jsme občas hráli. Občas jo, ale ani jako Petr to nějak nechtěl hrát, protože tam byly takový věci takový jako šaflový občas, věci, že jo, tam bylo takový blues jako v tom hodně a to se nehodilo. Ne v té písnice, na celý té desce. No v tom White Cloud tam byly takový, jako ta tarára samý, jako a to. Tarára. To se nám nehodilo jako do krámu. Já to neměl. My jsme to potřebovali hrnout jako napřímo, rovně a by se to dalo hrát. Bylo to jako podobné, jako když jsme natáčeli toto a za náma přišli, aby jsme natočili pomalou písničku. Dušan už ale předbíhá. Dobře, já to končím. Já končím. Takže Holokaust se jmenuje další písnička, kterou si pustíme tady na rádiu Beat ve spovědnici. Tak. Rocková spovědnice na rádiu Beat. Pánové, tak co tam máme dál za muziku?
od kapely Plexis. No. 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 Dál už to je, co jsme nahráli tenkrát my asi, viď? No. To už pustíme si. Takže to máme rok 98, Martine. To už je to to. No, to, to je naše první deska vlastně s Petrem, co jsme nahrávali. Kde jste to točili? U Miloše Šikýře. Jste to točili tady v Hostivaři, u Zdenka Šikýře a točili jsme to vlastně začínali jsme v pondělí a v neděli byl na Gánu, byl to finálový zápas na Gánu. Takže to bylo takový zajímavý, protože já se pamatuju v neděli, že jsme tam vezli nějak věci a Petr se nám ozval někdy. Ne, Petr se neozval, on přišel až ve středu nebo ve čtvrtek. Se ozval. Ne, on přišel ve čtvrtek do studia, když už to bylo nahrané skoro všechno bez basy a bez pivu. No. A měli jsme toho hodně tenkrát, my jsme byli plní. Ale jak jsem říkal, Petr nějaký věci neznal teda ještě, protože... No, to období bylo právě asi takový jako divoký, ne? To bylo, protože... Martine, ty jako bubeník si hrál jako do stopy, nebo do stop bez basy? No já jsem hrál úplně do žádný stopy, to je taky jako... Já jsem to nahrával vlastně... úplně to pondělí jsme vlastně... My jsme ty písničky neměli ještě ani dodělaný, že jo? To, že jo? No, já myslím, že neměli. Jako já to první... nepamatuju teda. No. No, myslím si, že jsme nějaký rozdělaný, my jsme to vlastně celý nějak dávali dohromady poslední ten měsíc jenom s Dušanem. Petr, ten se toho nezúčastňoval, protože byla ta olympiáda. on dřel. Takže ten dřel jako, ten dřel někde jinde. A ještě měl jiný aktivity, že? Toho měl tenkrát hodně, kromě té olympiády ještě. Takže... A mimochodem věnoval se ještě hodně ženám. Ženám. Ženám se věnoval taky. No. To byl zamilovaný vždycky. No, to byl zamilovaný, takže... Takže já jsem stěhoval každý druhý den nějakou paní z jeho... Jo, měl říkat. Jak stěhoval? No, tak on zavolal, že už tam má boty, tak ať tam přijdu, že ji nedokáže vyhodit. Při Dušánku, musíš ji vyhodit. Tak jsem přišel. A jak jsi vyhazoval? No, přišel jsem, řekl jsem, vem si ty boty a vypadni. Jo. No bylo to blbý, bylo to trapný. Jo. Ale tak to teda jako, musím říct, že jsem shlédl na internetu záznamy z pohřbu minulý týden a že tam teda opravdu bylo těch dam teda dokonce snad víc než pánů. No. No, myslím, že to bylo nevím. Tak. No, tak jako, on měl Petr rád jako holky, no, takže... No. Takže... To na tom ale není nic divnýho. No, není, ještě, my jsme se právě hrozně třeba smáli, že my jsme začali hrát s Petrem v tom 95. roce a jeden z prvních koncertů byl ve Frýdku Místku, tam v klubu Stone, který se nějak odevřel. A vepředu byly takový jako holky, které mi dneska samozřejmě asi 60, jo, ale a tak byly, bylo 14. byly mladý hrozně. A každý já, Péťa. A my jsme se tomu strašně smáli. Jako. A jsme nemohli hrát. Ne. Punková kapela přijela do Frýdku Místku a na straně Polidia, nebo u strany Polidia byly fakt 4 holčička. Péťa. No, tak to bylo samozřejmě. No, to nevadí. No, to nevadí. No, a ještě než dojdeme k té první desce, tak ještě musíme zmínit první koncert, jaký jsme měli s Petrem, ne? Ten byl hezký. To jsme byli domluvený přímo, že pojedeme ráno na náš první festival, který byl v Hustopečích u Brna. No. A bylo všechno domluvený, byli jsme domluvený, že přijdeme k Petrovi někdy dopoledne. Nebo možná jsme ještě nebyli ani domluvení, ale tenkrát nebyly telefony dneska, jako, že si vyvoláš. No. Takže bydali jsme všichni u rodičů ještě, Peťa taky u rodičů. A poslední, co bylo, vlastně sejdeme se akorát dopoledne u Hošků, nebo já už ani nevím. Vím, že jenom prostě nakonec jsme jeli malinkým autem. No, měli jsme půjčený auto od Hedy. A to jsme ani nevěděli, že to je Hedy. My jsme to nevěděli, že to je Hedy. Co to bylo? To byl nějaký ten malý... Golf? Fiatek, ne? Nebo Golf? Já už nevím. No, nadali jsme tam, co jsme mohli. To moc nebylo. Většinou byl nějaký backline na těch festivalů. No, my jsme měli rád jako věci, takže jsme měli jenom jako kytary a vedbel paličky, že jo? A jeli jsme. A měli jsme skvělýho řidiče, ten byl taky připravený, on se připravoval s Petrem podle mě už 2 dny někde. Aha, ano, rozumím. Byl připravený ze všem všude úplně, jako prostě se všem. A vyjeli jsme a dojeli jsme, všechno bylo v pořádku, odehráli jsme dokonce koncert. Jo, tak. Byl festival, jako my jsme hráli někdy odpoledne,
Mm-hmm. A pak jsme tam zůstali, jako slavili jsme ten první koncert. Jako, to jsme museli oslavit. Ještě jsme se, pamatuju si do té, jak jsme se předtím domluvali s Dušanem, jako spolu, jako že i kdyby to dopadlo blbě, takže to nedáme jako Petrovi jako znát, jako že, no, že nám to na tom záleželo, jako aby to bylo dobrý, jako a bylo to, dopadlo to v pohodě, pak nám jako říkali, že to bylo dobrý. A pak jsme zůstali nějak do večera a večer jsme tím autem jeli, tam měli nějaký ten hotel někde jinde, že jo, než byl ten festival. Mm-hmm. No ale všichni Peťu znali, že jo, a Plexi stará samozřejmě, tak hnedka, když jsme nalezli do auta a ten řidič, co už měl 2 nebo 3 dny tu přípravu na ten, ano, ano. Tak když zalejzal jako poslední, tak rovnou přišel policista. To bylo ono. A říkal, kam jedete, jako to, jak si to vůbec představujete, jako co blbnete. A ten Peťa se nahnul a říkal, že jsme jako Plexis a on, tak to musíte jít tudy a tam spí kapely. A my jsme ani nevěděli pořád, kde spíme, ale bylo to tudy a tam spali kapely. Ale já jsem chtěl spíš říct z toho, že jako on řídil ten Petr. Jo, počkej, ne, on si přesed potom. On si přesed. No, ale my jsme a se začal vylepčovat spojku. My jsme se nemohli rozjet vůbec totiž. A strašně nám to nejelo za auto. To řídil poprvé a naposled, co jsem ho teda. No já vůbec nevím ani, no, že proč je řídit, ale ono to auto bylo rozbitý. Asi 3/4 hodiny bylo rozbitý to auto, že jsme vůbec nemohli odjet. A pak tam někdo strčil hlavu do toho okýnka malinkýho a vytáhl nám, jako stáhnul nám tu ruční brzdu dolů. Už tam smrdělo všechno. Tak to už se nepamatuju. A prostě jsme úplně spálili spojku. A ne, my Peťa. No samozřejmě. Nebyl slavný. Petr spálil mámě spojku. Peťi spálený. A pak jsme dojeli na ten hotel, druhý den jsme tam nějak všechno... ještě další věc, jako Petr tam objednával strašně všechno na pana Nováka z Prahy. A to bylo proto, protože oni nám úplně nezaplatili na tom festivalu. Dokonce někdo říkal, že ten pořadatel toho festivalu nějak prodělal, se dokonce oběsil, ale to taky nevím, jestli byla pravda. To nevím. Ale... Honil ho tam někdo z Krabatoru, tam toho pořadatele honil potom fotbalovém hřišti. Aby a když jsem přijel na ten hotel, tak Petr, a to jsem teda zaregistroval až druhý den ráno, že stále objednával něco na pana Nováka. Pořád objednával, protože tam byly kapely všichni. Ale my jsme taky teda nedostali zaplaceno, proto to Petr dělal, to ne, že on byl postivka, on byl, že jo. A jak objednával, tak jsme dělali vychr z hor. Ano. A zapomněli jsme, že předtím opravoval to auto, nebo teda respektive, no, ne, on spálil to spojku, takže my jsme odjeli nějak. Vyjížděli jsme pak si Hustopeší a myslím, že jsme ani nedojeli do Brna. A ne, my jsme vůbec nedojeli, jsme dojeli kousíček. No, my jsme jeli z kopce, podle mě. To na dálnici, jsme přestali jet, jako, to bylo na dálnici. Jo, a tam nás dojela mezi Brnem a těma Hustopečenama. Nevidná nás stála ta Ina Urbanová, myslím, která nás potkala, ta tam byla taky, to je zpěvačka, kdybyste nevěděli, Víťáci. Ina a Ring, tenkrát to bylo. Taky 90. A ty už bude taky 90. No a ta nás trošku táhla. No, ne, pak jsme se, jak bychom dole někde hráli, ale že prostě Petr vlastně zlikvidoval mámě to auto úplně, protože nezatáhl ruční brzdu. Teda nepovolil. Nevytáhl, nedal dolů. A potom, my jsme to auto dokonce tam nechali jako někde u benzínky a pak jsme jeli na to hraní a protože Petr už tam na to přestejně zapomněl, tak myslím, že ta máma si tam chudák pak sama proto jela, proto auto. Ne, ona tam jela určitě a Petr se dušoval, že tam nechal jako... že je nepojízdný, jako víš, jak se nechává. Dušoval se, že to tak bylo. Máma si to určitě taky tak pamatuje, ale vím přesně, že to tam určitě nenechal, jako, že jsme ho možná ani nezamkli. No. Protože jsme museli dát na další koncert, který byl taky slavný. Tam o to jsme jeli vlakem a pekli jsme si ráno brambory někde u nádraží, ještě s kamarádama se tam přijeli, to bylo někde v Čáslavi. A i s Petrem jsme se tam pekli na tom nádraží ty brambory. A myslím si, že ještě ráno nám říkala nějaká ta babička, ať si ho seberem ze země, ať mu není zima. A my jsme byli na lavičkách, jsme nebyli... Jasně. To. Už jsme o tom mluvili, jak na to na poslední chvíli udělal text. Jo. Petr. No, to udělal opravdu na poslední chvíli, že přišel vlastně úplně na poslední den a to byly už, myslím, míchačky, že to ani nebylo, jako že by jsme něco nahrávali a jestli to míchalo a on opravdu nechtěl a že prostě na to neudělal. Vám vůbec mluvit ještě? Nebo jo, povinnej. Jo, jo.
A on přišel nadšený, že viděl včera ten horor a že teda, ať jsem to všechno už říkal. No, to nevadí, připomněli jsme si. Teď to hrajeme. Pamatuješ sám. No. Odpusťte, otče, zhřešil jsem. To je dobře, milé dítě. Roková zpovědnice na rádiu Beat. Krásný dobrý večer, bíťáci, bíťačky, máme 4 minuty po 9. večerní, posloucháte rádio Beat. Já jsem on Zámerník, každé úterý rokový zpovědník a se mnou ve studii sedí Dušan Lébl, kytarista, a Martin Švec, bubeník. Oba dva bývalí členové kapely, bývalé kapely Plexis. No. A vzpomínáme na Petra Hoška. Tak, pánové, už jsme toho řekli dost, ale ještě furt máme 2 hodinky, tak pojďme pokračovat. Dušané? Já bych začal teďka tento vstup, že jako Petr oproti nám dvou s Martinem, můžu takhle začít jako z ostra, byl jako opravdu střelec. Jako my jsme byli jako mírnější, jako až do té doby, než jsme se dostali do nějaké hladiny, ale třeba, když jsme natáčeli to první, tu první desku To, až jsme ještě ani nevěděli, jestli to bude jmenovat To, tak Petr a jeho kamarádi, myslím, že to bylo tenkrát, tak jsem chtěl říct Kamil Střihavka, to nebyl Kamil Střihavka, ale Vítěz Ondráček, ne, to je jedno, tak měli sehnali už přinejmenším 3 vydavatelství, které nám to určitě chtějí vydat. Mm-hmm. A my jsme začali natáčet a natáčeli a protáčeli, vytáčeli, zatáčeli. No a pak jsme s Martinem zjistili, že Martin se to zároveň nepamatuje. Já se to nepamatuju, ale se zjistila. Ale já vím, že pak jsme zjistili, že žádný vydatelství jako nejsou, že by to chtěli vydat. A my už jsme protočili a ono to bylo tenkrát, já si myslím, že asi 80 tisíc a nejsem si tím úplně jistý. A že to bylo hodně peněz v roce 98. Na to hodně peněz i dneska, že jo. A když už jsme to měli natočený, tak přece jenom někde někdo vyštrachal tenkrát BMG, myslím, že to bylo, a že producentem byl vybraný Vítek Rotter. To byl takový, on tam dělal nějakýho jako, on nebyl jako producent, že by nám vlastně... Myslím, že producent, to je jedno. No. A to je jedno, ale prostě pak jsme s ním jednali, a on nám říkal, je to super, super, super demo, přetožte to, udělejte k tomu ještě 3 hotovky a pak to vydáme. A my jsme ještě pořád s tím Šikýřem byli ve spojení, nic jsme nepřetočili, vydali jsme 3 hotovky. No, oni totiž potřebovali nějakou kapelu, to bylo ještě štěstí, že jako, jak byli jako Green Day a Offspring a oni, jak to k nám všechno dojde, vždycky všechno pozdějiš, takže asi o 4 roky se spožděním chtěli udělat nějakou jako neopunkovou kapelu, ano. Jako v úvozovkách, protože tahle kapela už byla stará, že jako Plexis 15 let, ale takže To bylo štěstí prostě, že to aspoň takhle jako chtěli pojmout, jako že nám to vydali, ale prostě tam byla taky ta Petrova vlastnost, jedna byla i takováhle, že jak si strašně vymýšlel prostě, takže ty byly desky, ale jako to bude deska roku, rozumíš, mají o to všichni zájem. Jako. Tak to bylo. Mě teďka mi, včera mi volal tohle a ten říkal, že nám to určitě vydá, jako, takže toho se vůbec nemusíme bát. Jako. Jo, a my jsme na to takhle skočili a šli jsme rovnou protočit ty prachy, co na to samozřejmě byly. No, a oni potom, a pak bylo štěstí, že oni to pak jako vydat opravdu chtěli, akorát, že jim chyběly nějaký písničky, kdyby se dali rád v rádiu. Takže pak nás nechali udělat ještě nějaký 3. No to byly právě, myslím, to. Robert Boček taky nabízel ještě, nějakou. Jo, měli jsme spousta nabídek, jako kdo nám udělá hitovky. Dokonce nám řekli, že by bylo dobrý, já se pamatuju, jak nám říká, já nevím, jestli to říkal zrovna ten Vítek Rotter, že by bylo dobrý něco s akustickou kytarou, jako nebo prostě skvěle. A já jsem, tenkrát ze mě vypadlo, protože jsme to popíjeli a v tu chvíli už jsem byl taky střelec, tak jsem říkal, no ale já na akustickou kytaru neumím. A Petr mi chytil ten pohled a říkal, no, on na akustickou kytaru neumí. No, tak jsme natočili ještě něco. No, ale pozor, jak říkám, to demo původní jsme nepřetáčeli, jako to prostě jsme jim předložili znova, protože už to bylo protočené všechno. A vlastně divím, že vůbec tenkrát to těch 100 tisíc asi dali. No, a pak dali ještě, když jsme měli ten klip, tam byl taky drahý ještě potom, ne? Takže no, to nebyl, museli dát. Nebyl zas tak moc drahý. No,
Jo, tak jo. Asi jo, že to říká Martin. No, to říkám já, tak to bylo. To je pravda. A to zase není o Petrovi. A to bylo který album? To. To. No, v 98. To bylo roce, to naše první. To bylo to naše první, kde říkali, pro nás samozřejmě Plexus jsou jakoby to fanouškovský, když to ten Půlnoční rebel, ale pak jsou lidi, kteří říkají, že mají rádi třeba Plexus až no. Jasně pro ty mladší, pro ty 45 míň, takže že to začalo zase jako s náma. No. Takže album to a jak teda, takže BMG to opravdu vydalo? No, nakonec to vydalo. Ohradili vám teda to, co jste do toho vrazili, do toho natočení? No, jo, zaplatili to, co jsme tam utratili. Mm-hmm. Kolik se toho prodalo, víte? Moc ne, asi já nevím, 200-300 tisíc, víc ne. No to, to je, jako to mě, dneska kdo by co? Já myslím, že to jako 20 tisíc, do té doby, než, 20 tisíc, jako, do té doby, než jsme si to začali jak nějak sami, to, tak nevíme vůbec, kolik se toho prodalo, protože to tam to bylo takový neprůhledný docela všechno. Mm-hmm. Ne, tam vůbec jsme nevěděli. Vím, že tam měli kancelář někde na tom palačáku, že jsme tam vždycky byli a nikdy nám nikdo nic moc jako neřekl, ne. No ono se to asi dalo zjistit, ale my v tomhle tomu jsme šikovní a ten Petr byl ještě šikovnější, jako si myslím, takže... Takový všetečka. Ono, jako já nevím, jestli bych to měl vůbec říkat tady, ale on doteďka, ten Johnny, doteďka mu prostě... On nemá Svět jsou bary nejslavnější písnička, tak on doteďka nemá... Mám to říct? Ne. Tak jo. Nevím. S tou osmou. Co, nemá nahlašený na 8? Ne. No, tak oni to také asi osmkrát mi to přeze mě, jako, ať mu to vyřídím, jako když jsem něco přihlašoval nějaký, nebo osmkrát ne, ale, nebo vlastně možná, jo, tak vyřiďte panu Hoškovi, že to tady prostě nemá nahlášený a on vždycky řekl, ten nějak Johnny to tam tenkrát nenapsal, to není možný, ale nikdy to, že kdokoliv se teďka může nechat při to. Připsat na Svět jsou jen báry. Že to bude buď Martin nebo já. No, ale oni nám to vydali a dokonce jsme byli i v televizi s tím, víte, já si pamatuju, jsme byli třeba v ESU. Myslíš Toto teďka? Toto, no samozřejmě. Ano, byli Martin. A byli jsme v ESU s Terezou Perknerovou a vím, že máma se na to koukala doma a že mě poznali i v přílepech třeba na tom v hospodě. Ano. Já si dokonce pamatuju, že Martin, když byl v rádiu Beat jednou s Petrem Korálem, já jsem mu volal, jestli je slavnější a připadá si slavnější, jako mi říkal, teď jsem se ukrk na zastávce a všichni ho poznali, ale to zase není o Petrovi, Martine. No, ne, ale je to jako deska jako s Petrem, ještě když jsme s ním tenkrát hráli. Vlastně všechno se to týká, protože my jsme bohužel a bohužel jako. Jeho... součástí. No, jako já 3 hodiny, jako, já nevím, jako já si to nepamatuju, všechny s Petrem, jako, samozřejmě, že to je, všechno je o Petrovi, já si to nepamatuju, takhle bych to mohl tady vyprávět. A další písnička, co pak jsem Felix Holzmann, abych mohl takhle vyprávět. No. Dobře, další písnička se jmenuje Sid Vicious, tak... Řekneš tomu došla nějakou perličku? No, právě Petr se docela modeloval do téhle figury, že jo? No. Já se ale nespomínám až na toho Hafana na nic. A to ani o Sidovi musíš něco říct. Jako o Sidovi, jako o Petrovi, nebo o Sidovi Vicious? Ne, o tom Sidovi jako pistoláckým. Jako. Originál. Petr ho měl... Sex Pistols. Petr ho měl rád, byl mu podobný. No. Všichni vědí. Dokonce říkal, že se tady sešel... On byl vyšší asi o 20 cm, Petr. Jo? No. Cože? Že byl vyšší asi o 20 cm než originál Cita. Metrů? Petr byl vyšší, no. O metry. No tak to jsme nevěděli, ale údajně, když tady byli Sex Pistols, tak byli někde na pivu, to taky nám vyprávěl a říkali mu, kurva, ty vypadáš jak ten... A zase říkali, no, ale oni ho neměli asi rád, jako ten pičus, ten, co s náma hrál, no. No říkal to. A to je opravdu pravda. Ale to je právě, Petr to říkal, takže to pak bylo jako hodně možností z toho, musel člověk vybrat, jestli to je opravdu pravda, no. Nebo jestli není. Protože spousta věcí říkal, já třeba teďka jsem se na pohřbu dozvěděl od Krištofa Michala Krištofa, zpěváka, je to? Jo. Se Support Lesbian, s kterýma jsme taky jeli na začátku. Sportless teďka, ne? Sportless.
kterýma jsme jeli na začátku na jeden koncert a s Kurtizánama, to bylo taky pěkný, moc pěkný koncert a hlavně celá ta cesta tam i na zpátek do Brna. A on mi říkal, Petr, že tady toho Krištofa, Michala Krištofa, že vlastně propojil se Support Lesbians a pak začali hrát a byli slavní. A já jsem taky nevěděl teďka, jestli to tak jako opravdu bylo a on tam byl na pořbu a potvrdil to, že to tak opravdu bylo. Hmm. Že tohle z toho opravdu pravda byla, jinak Petr vždycky řekl, že to byla opravdu pravda, my jsme úplně opravdu pravda nevěděli, jestli to byla opravdu pravda, pokud jsme to na vlastní oči neviděli. No to se o Petrovi vědělo, že je pohádkář, ale až tak úplně ne, že jo. No, občas to pravda byla. No, jasně, občas to pravda byla a hlavně to byla, jako ještě k tomu většinou se stalo, že to je pravda, že třeba z těch deseti jako věcí byla pravda jenom jedna a u té jedné jsem mu zrovna řekl, jako, že to pravda není a to zrovna pravda byla. To se tak většinou stává. No. Takže písnička 726, to byla jeho písnička, Petrova? Tady to byla Petrova, no. Jo, to byla muzika i... Muzika, protože tak on to tak vzal celý, on je to i něčemu podobný. Jako všechno je něčemu podobný teda. V dnešní době. Třeba muzika, muzice. Ne, tohle byla Petra, myslím, že tam jsou nějaký dvě nebo tři rychlý z té desky. A dokonce si myslím, že jsem tam neskládal ani text já. Ne? Ne. Ty taky ne? Já dneska ne. No poslední dvě desky si udělal ty, ne? Jo. Než jsme skončili. Ano. Pak nastoupila nová sestava ještě po nás. Ano. Tak já jsem dělal, vlastně texty jsem dělal předtím, no. No nic, tohle je teda sit, vyšel s písnička. A to je taky opravdu pravda, co jsme jíka řekli. No. Si pamatujete. Radio Beat. Rocková zpovědnice. V rokové zpovědnici dnes vzpomínáme na Petra Hoška, frontmana kapely Plexis, s Dušanem Leblem a s Martinem Švecem. A já jsem, přátelé, dnes ještě večer nepřipomněl, že pokud máte nějaký dotaz či připomínku, tak můžete samozřejmě poslat SMS-ku na číslo 720 001 222 nebo e-mail na adresu studio@radiobeat.cz a nebo jako vzkaz do studia z naší apky. Říkám to a zmiňuji to, protože teď mi tady pánové už řekli, že a teď už se musíš ptát, my už jsme se téměř vysílili a vypovídali jsme, co jsme mohli. Tak se budu ptát, jak na tom byl vlastně Petr se zdravím? Já se pamatuju, Dušane, že když jsme se potkali, on už taky nějaký pátek, 10 let nejmíň, někde v Dejvicích, Petr tam byl a měl zrovna zlomenou nohu, protože někde vypadl z nějakého studia, upadl na schodech. Pamatuješ na to? No, já si myslím, že to nevypadl ze studia ani na schodech, ale že šel z restaurace a uklous na ledě tenkrát. No, Předrák říkal, že ze studia. On ti říkal ze studia. No, tak on šel ze studia, jako, on tomu říkal studio. On měl sud takový studio. No. Sud, tam byl ve studiu. Tam pracoval. Tam přicházel na nápady, jo. A pak se své s tou tramvají domů a vystoupil a podklouzla mu noha a jak měl trošičku tenkrát větší bříčko, tak prostě si sednul na kotník a ten se úplně pěkně rozdrtil, no. Jo, to tenkrát chodil v oberlích, no. Tak to bylo jedno, mnohých bylo víc těch. No, a tohle měl ale hodně, protože on měl jako sešroubovanou tu nohu, vím, že... Takovou vlezlou, vypadalo to strašlivě. No, měl. Byl mě strašně dlouho to měl, chodil o těch berlích. A dokonce si myslím, že tenkrát i na chvilku vystřízlivěl. No. Tě nám říkal, že to je vlastně dobrý. Jo, ale on neříkal na chvilku, on říkal, že už bude střízlivý. Ne? No, ale nejsme si úplně jistí, jestli byl střízlivý. Pivo nepil. Panáky taky ne, to už nepil dlouho. Ale nevíme ještě, jestli úplně do toho jako přestal. Kdy ono to... Kolik je to let? No ne? Nevím, strašně dávno. To bylo dokonce no, předtím. Než odjel do Tajska, začal s novýma těma. My jsme měli nahrávat to, tu desku 2011. A tohle bylo, my jsme měli zamluvený i studio, to jsme museli přesunout, protože on si udělal tu nohu já jsem si pak zlomil nějak ještě ruku potom. Takže jsme to asi o půl roku... Martin žil zase ze studia. O půl roku posunovali kvůli tomu. No a se zdravím jinak, jak to měl Petr se zdravím, Dušane? No já myslím, že to měl jako vynikající. Až poslední dobou mu to začalo.
No, poslední dobu asi 10 let nám to začalo tam klesat. Myslím, jedna z věcí, které nebyly moc dobře jako formulované, bylo, že se napsali jako po krátký nemoci, že teďka zemřel, že když umřel. Protože ta nemoc v podstatě nebyla krátká, ale byla jako už jako díl, on toho měl hodně a nejvíce na tom asi podepsal jako taková asi životospráva, jako no, takže to, tak to všichni asi je. No to vidí. Bylo takový, jako když prostě chodíš do té restaurace a tím se netajil jako denně, jako a občas prostě si chceš zatančit třeba, že jo, tak se vezmeš něco a tak si prostě se sešte a ono to prostě, já nevím, tak to snad každý věděl, že jo. Na tom pohřebu se točilo pivo a rozlívala tequila, že jo. No tak to je přesně proti tomu, já jsem samozřejmě byl, protože já jsem seriózní a tam ze zádu. To víme, ty jsi velmi seriózní, no a pak si dám trošku něco a pak zase to přehoupl na tu druhou stranu, ale tak tam se nalévalo pivo, pila se tequila, rum, všechno, tam se pilo všechno a tam se dělalo úplně teda jako tam, skoro všechno. Tam jako, no. I ty zřízenci tam pak chudáci pili to pivo. My jsme se divili, jako to zařizoval jako jeden člověk, kamarád Petrův, který to má asi největší, jako kromě ostatních těch kluků a děvčat, jako Matyáš Rejtar, který to zařizoval, tak ten nějak se domlouval právě s tím krematoriem ve Strašnicích a ten pán, který to tam zřizuje, tak ten z toho byl jako docela jako nadšenej, že by jako ten pohřeb jako šel tomu naproti, jako že ten pohřeb, že bude vlastně takovej nestandardní jako a adekvátní tomu asi, Petrovi. Jako to byl taky fanoušek. No, protože jako takhle by to asi mělo být, že ten pohřeb by měl být vlastně nějak podobnej tomu člověku, který je tam vlastně, které se tam loučí s ostatníma, nebo oni se loučí s ním, takže... Takže se to v uvozovkách povedlo, jak nejdřív s maminkou, která to měla od jedný, no, takže... 30 kamarádů, kde mimochodem teda ještě si, já bych zmínil ještě Honzu Šavla, Sleše, ne, ten se taky o to postaral, Markétu Kordovou. Jo, jako... To je Markéta Kordule, to je prostě jeho, by to řek, no, kamarádka životní. No bylo to v takovém duchu hudba, tanec, klobásy, že? No. Klobása tam nebyla teda. Nebyla, jo. Byla. No, tak. Byla? Tam byly hodnogy jako s takovou velkou klobásou, takže tam vlastně byla úplně... Jako, tak chlebíček. Ale říkalo se děvky chlasta chlebíčky, teda já tohle neznám, to, co jsi říkal. Ale, no, takže, tak k tomu zdraví, jako... Prostě Petr si to tělo jako huntoval, to není jako, myslím, nic, jako, co by jako lidi neměli vědět. A to dělá správný, takže... každý rocker, proto tak. My jsme říkám, že jsme taky jako při zdi trošičku, no. Já, ty jsi při zdi, a já nevím, že myslíš, že to je správně? Já to nemyslím, jako, ale... Já nevím, no. Ale jako... Ty jsi to, Duša, nezmínil, jeho mateřská hospoda, když se to tak dá říct, byla u Sudu, že jo, ve Vodičkoví. U Sudu a ještě... poslední době u Banzetu a no. u zlejch no, bo on těch a, jako u zpěváčku měl, že jo. Zpěváčku byl ale začátku. I když vlastně i já jsem tam z začátku s ním. Ono je to zase rozdělený ještě... na ty období, já si myslím, my když jsme s ním začali. Ale u Sudu je to asi nejvíc, co to provázelo, to bylo od nějakého toho roku právě, si myslím, že od 98. No. Já si taky 98, 99 si myslím, že u Sudu bylo. Vinárna, ale pak se to stalo už. No, a tam vlastně od té doby jako to byla taková jeho základna, která až, pak ještě měl takový ty vinárničky jeho, ne? To jo, občas... to bylo na chvilku vždycky, a ještě něco na Pavláku, šipky. Ale vždycky jako bylo jako dobrý, zajímavý, že my jsme třeba, když jsme jeli hrát, tak jako normální kapely mají třeba sraz u zkušebny nebo tohle, to jsme pak měli taky jako vždycky, ale my jsme vždycky měli sraz a Petra jsme většinou vyzvedávali tady v těch hospodách vždycky. A tam, on tam nastoupil. Myslím, že basu ani neměl basu. Ne, to se to ta byla v autě, ta něj čekala. A ta na něj čekala, ta cvičila. Občas vyhubonovala, že jsme mu ji nenandali. Basa cvičila někde v tom autě nebo ve zkušebně ten týden a Petr vždycky nastoupil v té hospodě, jako normálně jsme ho naložili a potom hraní jsme ho tam zase vyložili. A nebo někde jinde. No, ale to bylo jako to, že... Dobrá, cesta k druhým, co tady mám nachystáno, co to je? Cesta k druhým. To je písnička a ta písničku tu taky složil Péťa a byl strašně rád, že
na začátku jsme mu dovolili ten triangle, protože říkal, že to bude pak strašně podobný těm Ramones, který to asi taky někde měli. No, ano. No, ale kapel to měli i tako blondý, víc kapel. No, tak blondý to měli taky. A já tady udělám taky jeden trinkuš. To by to nezvonilo. Nezvonilo. Radio Beat. Rocková zpovědnice. Protože tam hrál Hřešku. A v rokové zpovědnici právě teď 5,5 minuty po 10:30 stále ještě Dušan Lébl a Martin Švec a vzpomínáme na Petra Hoška. Miloslav nám píše, ahoj, chtěl bych kluky jen pozdravit, zážitky s Petrem mají luxusní, jen si to představuju a válím se smíchy. Takhle vypadá punk. Zasílám pozdrav od punkáčů z Neveklova. Vy máte nějaké speciální vzpomínky na Neveklov? Ne, já znám Neveklov akorát vesničko má Středisková, myslím, tam bylo jezere Neveklov, něco takového, že jo? Jo, ano, jo. To bývalo. No, ano. Protože já jsem byl ve videostopu. Kristýna píše, Plexi se milovala, vyrůstala na nich. Díky moc za jejich tvorbu. A pak tady mám ještě, zdravím Dušana, v Michaelovým strejčkovi nespíval Azimut, ale Amrit. Dušan, jsi to poplet. Ne, to říkal Martin. Já to moc jsem říkal, já si pletu... Anuse s Amálkou. No. Já si pletu totiž Amrita a Imricha, ten zase byl v tangu, takže... Ten byl v tangu, no. To byl Imrichsen vlastně. A Petr Janda hrál v Abraxas, tak to bylo všechno. Jo. To byl Slávek Janda. A to nevadí. Tak tak se umlýváme všem, umlouváme byťákům, my to motáme tady dohromady. Hele, pro nás Manover, Metallica, Megadeth, všechno je to odmr. Tak už po letech kapel pankáš Duša. Ještě Mephisto. No, protože to jsme dneska napsali, že ještě tady budeme poslouchat. A ještě Mephisto. A Marihuáš. A Motorhead. A Motorhead. Jo. Marihuáš tady mám teďka připraveno, tak co se k tomu pojí? Z kterého je to alba? To už bylo z druhé desky. To nás Petr pozval do nahrávání do Žirovnice. A to už se píše rok 2000. Tak. Mm-hmm. To jsme ještě byli plodní, pak jsme se vynechali asi to, na 11 let. To vlastně v té naší, když jsme my byli v Plexis, tak to hrál s náma i Zdeněk Petr na téhle desce, že jo? Ano, protože ten přišel nám vypomoc na turný v roce 98 nebo 99, kdy jsme hráli to, my tomu říkáme turný, ale to byly normálně ty koncerty jako předtím. Někdo tomu říká turný. A on nám přišel vypomoc a vetřel se, že tam zůstal s náma až na tu desku. A Petr, jak byl hodnej, tak ho vzal. Petr. No? Ano. Petr ne Zdeněk Petr, ale Petr Hošek. Ne, jo? Že Zdeněk Petr si vzal sám sebe, ale Petr ho vzal. A už nám tam zůstal. Ale ne na dlouho. A to nejdůležitý. No a přišla ta deska. To jsme nahrávali v Žironici. A to byla makačka. To bylo u Miloše doležela. A ten, jestli víte, tak produkoval i tu první desku. Tak nás honil. A je to honil. Pes, ano. To se o něm ví, ano. Ano. My jsme, on jel takový hodně jako... Vstávat ráno. No, ale jako s Petrovo zpěvem, ne? Že mu nějak pomáhal s tím zpěvem a že to pak bylo lepší o hodně, že jo? Jo. Dušane. Jo? Dušane, nech to pivo a vypovědej. No, bylo to lepší, já teďka nevím, co myslíš. No, že Miloš se věnoval Petrovi s tím zpěvem. Až se Petr rozbrečel a šel do Prahy. A Miloš nám řekl... Žirovnice utekl do Prahy. Stopněte ho. Boj zase. Stopněte ho. Řekněte, že jsem blbec, ať to dotočí. A takhle to bylo. A to jsem ale nechtěl říkat. A to byl Luboš zase, ten šel do Prahy. To ne. Ne, tak tohle bylo z té desky, z té druhé vlastně, co jsme nahrávali. S Petrem to už chodil do sudu často. Že jsme tam měli i nějaký jako... nějakou takovou poradu pořád. U té desce, potom. U sudu. Mm-hmm. Provozní porady jsme měli. A co z té doby, Ruše, nemáš? Něco, nějakou historii? Já si myslím, že dostal tenkrát toho barevného křiváka, jako. Toho s tím Union Jackem. Od Jardy Krampola. Ne, počkej, to dostal na myslíš toho s tím Union Jackem na zádech?
To nevím. Co jste říkal? No, s anglickou vlajkou, Union Jack. Ne, nic tam takový. Ne. Ale to někde je na fotce, tak v takovýmhle křiváku. Jo, tak to už je potom. Ale tohle to byl takovej barevnej a vím, že se nocou smáli, že to nosil 15 let na motorku, ale to vůbec nebylo jako... To byl strašně dobrý. No to nejde, ale ten křivák potom, on jak se obouchal, ušpinil, jako jak to dostalo takovou tu patenu cíletou, tak to vypadal úplně perfektně potom. Občas, když jsme jezdili právě přes ty nádraží v noci, kde nás kamarádi nechali, ale já se nedivím, že nás to občas nechali někde. To jezdil Dušan, já jsem nejezdil žádný nádraží. To není pravda, já si pamatuju moc dobře, že si ležel se mnou na té lavice a Peťa právě pod tou lavičkou. Že nám ta babička porádu říkala. Jo, to bylo v parku někde. To nebylo park, to bylo nádraží. Jo, to bylo, ale bylo to někde v parku, to je pravda. To je pravda. No. To nám zařizoval to, jak jsme měli. Protože Petr byl starý škarpař. Ne, já si dokonce myslím, že to bylo... No, to bylo takový jako dvě... Starý škarpař mu řekl jako Petr Faust, not for people. Protože tam chtěl Petr nějaký ubytování, protože tam byl takový maskot, jako byl... My jsme jezdili totiž na festival, na festival do Trutnova. To je taky dobrý říct, jako to je vlastně... Tam jsme měli hodně historiek na festivalu v Trutnově. Tam jsme hráli poprvé v 95. roce právě. Většinou se tam přijelo třeba, já nevím, v sobotu večer a odjížděl se v úterý den. No. Až do... To bylo fakt od prvního ročníku, co my jsme tam byli, byl v 95. A my jsme tam nějak přijeli už večer, to bylo nějak strašně, že si mysleli, že tam bude 5000 lidí, nakolik tam bylo asi 15, jak tam byl Mládek, že jo. No to možná ještě. A my jsme tam přijeli večer, hráli jsme ráno v 9:30. No. Takže jsme asi nespali vůbec a to. A pak jsme tam jezdili, že jsme přijeli v pátek. No počkej, to jsme nespali, ale hráli jsme v 9:30, ale ještě pak tam nepřijeli Kašmíři. A znova nás budili na té mezi. Zase jsme dělali škarpaře, teda asi všichni. Petr možná v tu chvíli ne, ale my dva jo. No. A znova nás přemluvil a hráli jsme znova. My jsme hráli dvakrát. Nám vlastně tenkrát říkal, že jsme jediná kapela, která ten den jako hraje dvakrát. No možná vůbec na tom festivalu. No. A bylo tam spoustu prachu a spoustu ovací a spoustu obdivu, akorát my jsme nevěděli, co hrajeme. No. A občas takhle, když jsme právě přijeli, tak jsme neměli spaní a vím, že Petr takhle to někde na Rock for People takhle tam pak takhle jezdil. Počkat, ale na Rock for People... Počkej, to musím říct, dobře, aspoň tu jednu věc, ty mi furt skáčeš do řeči, máš ty piva. A Fosťák, Petr Fosť mu říkal, ale jsi starý škarpář. A to je hezký, a Petr to pak vyprávěl, jako říkal, že já jsem škarpář. No, ale tak na ten Rock for People, a to si, nejenom, že to byl starý škarpář, ale on starý škarpář si přivez i ledničku. No, on už byl... pak jako to bral jako dovolenou, že si fakt měl svoji ledničku, kterou se naplnil. A jako... to ne jako malou nějakou, jako jo. Že si představíš, že si vezmeš, já nevím, do škodovky. Jako mají kamionáci, ne? Ne, on si vzal tu velkou, a ta tam i zůstala teda potom. Měl okolní vysací zámek, protože to byl vždycky objevovatel vysacího zámku, tak si asi vzal teda ten vysací zámek. A ta tam pak řetěz. Zůstala, protože Petr už pak neřešil. Ne, to už ne, to už nemělo cenu, že to už... To už to skončilo. To už byla jako, prázdná. To bylo? Byla prázdná. Možná to prázdná bylo, měla hodnotu, no. Jak možná to bylo i hedy máme, jako, ale to už Petr, bylo jedno potom. To už on to nějak vynahradil. Dobře, pojďme na ten Marihuáš. To je z kterého alba? To je, už mi to kroutí nohy, to je naše asi druhá, co jsme s Petrem nahrávali. Tam, jak ten Petr Zdeněk ještě s náma vydržel. Tam byl ten Petr Zdeněk, ten tam na ní hrál. To byl hodný kluk. Tak no. Jdem do toho. Jen povídejte, my posloucháme. Rocková zpovědnice na Rádiu Beat. Ano, povídáme a vy jste se konečně ozvali, protože předtím jste tedy zřejmě u přijímačů seděli, či stáli, či leželi a to tak víceméně, jak to vypadá podle toho, co jste teď napsali s otevřenými ústy. Úžasné povídání, píše stálý posluchač Jarda. A pozor, tady je otázka. Čau Jardo. Čau Jardo, děkujeme. Chlapi, co považujete za největší průser Petra Hoška? Jinak super, rozhovor metalista Mirek Gloc, co pil dřív moc. No. Tak co byl jeho největší průšvih, protože ještě není 22. Jo. Tak když ještě není 22, to řeknu až potom, ne? No, dobře, nebo, ale nezapomeň to, jo? Průšvih?
Dobře, já tě zarazím, jo. Zdeněk píše, zdravím do rádia, parádní povídání a navíc o kapele, kterou mám rád, díky moc, Zdeněk. A pak tady mám i nějaké vzkazy do studia a maily. Tak, Honza píše, ahoj všichni, na dnešní zpovědnici jsem se těšil a předčila mé očekávání. Ti dva jsou kousci, neskutečně se bavím, super, díky, Honza. A dotaz, pozor, dotaz, zdravím, pořad je skvělej, pánové jsou rozený showmeni, mohli by se show jezdit vystupovat před koncertama. Dotaz, jak fungovalo koexistování Plexis a Maradona jazzu? Od dob Sex Pistols největšího hudebního švindlu všech dob, se ptá Michal. Maradona jazz, co to je? Jak to fungovalo? My vysvětlíme nejdřív Maradona jazz. Maradona jazz byla kapela, kterou založili, že tam byl Petr, protože Petr vlastně, a ještě bychom měli vysvětlit, že Petr měl rád i jako v ostatní druhy hudby nějaký, jako. Mm-hmm. Navštívil vlastně, Mexiko. Vlastně, navštívil Mexiko, on měl rád i taneční hudbu, všechny vlastně, bavilo ho víc stylu, jako byl jako otevřený, jako hodně, to se o něm možná jako neví, třeba tady na rádiu být, ale on byl otevřený jako velký škále hudebních stylů. Mm. A jeden z nich byl nějaký jako latino a tyhle ty věci a pak navštívil Mexiko v nějakém, v kterém to bylo roce 97, 8, 9, já si to nepamatuju už, jak to bylo všechno. A jeho to bavilo, tyhle ty věci, takže oni pak založili s dalšíma milovníkama tyhle ty hudby a to byl DJ Baltazar. Ano, ano. A ten stále jede? Ten stále jede, Hraboš, zpěvák z Našrod. A z Hospody u sudu. A to byl, Hraboš tam dělal takový MC. Hraboš Hrabalík, ano. Petr Hraboš Hrabalík, tam byl takový MC, který zpíval. Dokonale intonoval. A občas s něma vystupoval i Jarda Stuchlej na bubny právě, o kterém tady mluvím už po druhý. A pak ještě myslím, tam měli nějaký... Pak tam měli různý hosty, ještě takovýho Šimona Odnesta, jako na saxofon, se tam střídali všechny možný, jako... Bylo to fakt jako strašně dobrý, mně se to teda hrozně líbilo, oni hráli vždycky, ta sestava byla taková flexibilní, že oni někdy hráli jako DJové, jenom občas s tím Hrabošem, když mohli všichni, tak tam byl i ten Jarda Stuchlej, byl to takový jako mejdan, on měl Petr rád ty mejdany vlastně jako nejvíc, jako ze všeho, my jsme mu říkali v těch 90. letech hustej mejdan, protože on za každou třetí větou vždycky říká, to byl hustej mejdan, protože říká, to byl hustej mejdan. Když přišel, tak to byl tak hustej mejdan. Tyhle se byly tam, to byl hustej mejdan. Tam bylo tohle, jako. Takže on furt vymetal ty mejdany a tohle Maradona jazz byla ta kapela. Hráli čelauty na těch. No a fungování a jako... A nejenom vlastně na tanečních těch, ale vlastně tu hráli čelauty na rockových. Mikrofonu. I na rockových festivalech jsem tady. A ten posluchač se ptal, jak to šlo dohromady? Jak to šlo dohromady, no. Úplně v pohodě to šlo, protože my jsme třeba přijeli z raní a hráli, on šel ještě hrát někam, takže my jsme tam třeba s Dušanem jeli a jsme si prodloužili. Trsli jsme se ještě, než nás vyhodili. No. Šlo to jako dobře dohromady. Jste stačili udělat dostatek ostudy. Cože? Než jste stačili udělat dostatek ostudy. No, to Dušan dělal. Ani Petr zdaleka nedělal tolik ostudy jako tady Dušan. No to je pravda. No comment. No. Takže to, že hodně byl Petr otevřený v hudbě a měl takovou strašně dobrou vlastnost, co se týká tohohle taky, že měl hrozně dobrý hudební vkus, jo, že on měl prostě poznal, co je dobrý a co není, jako no. Věděl, to jako, to jsem obdivoval hrozně a řídil jsem se i hodněkrát podle něj, jako když řekl třeba, že to je dobrý, tak jsem věděl, že to určitě nebude špatný. Jo. A pak tady mám takovou technickou otázku. Radek se ptá, k Petrovi Joškovi neodmyslitelně dlouhá léta patřila baskytara Rickenbacker Bass. Netušíte, kde skončila? Poté hrál na bílý Fender Jazz Bass. Zdravím speciálně Dušana, uvidíme se na 50. ale taky Martina. A je to Radek, basový iluzionista a sběratel. Dík a čus. Kde skončil ten Rikáč? No. Ten skončil nejdřív u mě a pak skončil u kamaráda, s kterým jsem vyměnil.
No. On mi trošku připlatil. A my když jsme začali hrát s tím Petrem v 95. roce, tak on si půjčoval od PBH, ne, tu basu? Ne, on nám říkal, že ji dostal od PBH. On nám říkal, že ji dostal. Že ji měl půjčenou, neříkal. Nebo ne, možná, že měl půjčenou. Ne, on měl půjčenou. Měl půjčenou a pak ji vracel. A pak ji vracel. A to byste koukali, v jakém stavu krásným, to PBH musí být. A pak kámoš, protože když jsme hráli třeba na horách ve Špindlu a přecházeli jsme z baráčku do baráčku v noci, tak si pamatuju, že Petr, to byl jako někde na saních, ne na saních, ne, to byl, on byl v tu chvíli snowboardista, ano, a musím, jako snowboard, a jak ano. Jsou zasněžený ty boudičky, ano. Tak on projel jedním oknem do té boudičky, jako ne boudičky, to byla má chata. On projel oknem, protože ten tak jsme se jako sebrali jako a rychle jsme utíkali s tou basou ale nějak jsme si neuvědomili, že Petr má rozřezanou ruku a že to vede k té naší chajdičce, co jsme spali. A bylo to lehce dostupovatelný, nicméně nikdo za náma. A tak kde skončil? A on ji teda prodal tu basu? Ne, on ji prodal mě. To byste samozřejmě nevěděli. A pak tu bílou? Bílou, jo, tu poslední, co měl, tak to má nějaký pankáč od Humpolce, si myslím. No. A nevím to určitě. Protože Petr potom po té bouračce musel jako přestat hrát, takže... Tak rozprodával. Zatím jsme se tý bouračce vyhejbali, protože s Dušanem jsme to už o tom tady mluvili kdysi před lety, že jo? To byl 2017, že jo? 2017, no, konec. Ahoj, zdravím Džusana a Martina. Vzpomínám si, že Petr vyprávěl jednu historku o tom, že v určitém období vycházeli o Plexis v nepěkné recenze, například z pera Petra Korála. Dušan z toho nebyl úplně šťastný a pořád o tom mluvil. Co o nás pořád píšou? A Petr jednou ze srandy v hospodě viděl nějakýho chlápka u piva a pošťouchl Dušana a řekl, hele, tamhle sedí ten Korál, co u nás furt píše. No. Dušan vzal toho chudáka pod krkem a křičel na něj, tak ty o nás budeš psát nějaký sračky. No. A mohl by Dušan rozvést toho štěkajícího psa před písní Sid Vicious? Chtěl k tomu něco říct, ale pak se to nějak zamluvilo. Mějte se, píše Petr. No, já jsem... To píše Petr Korál, možná nepíše. No, to nepíše Petr Korál, ne? Já si myslím, že to byl Petr. Petr Korál, ale já si myslím, že to nebylo... Ale ty jsi honil Jardu Špuláka, ne? A ne, o Jardovi Špuláku jsem řekl Jarda Špuláku a pak to, ale to nebylo kvůli tomu, že nemám, já jsem měl oba rád, jo, na to koukám a mám je pořád rád. Ale já si myslím, že to bylo na džemu, na festivalu, kde hráli tenkrát ministry a tak dále. A že někdo mi ukázal tenkrát Petra Korála, já jsem ho ještě neznal, ale já si to taky moc nepamatuju, protože jsme už šli ráno vždycky, jak to bývalo. To jsi určitě znal, ne? Já myslím, že ne. Že to byl nějaký třeba 96. 7. rok, já nevím, jako myslím si, že ne. Korála známe od 90. A tak jsem ho znal, nebo jak se to nepamatuju. V každém případě jsem to nevysel úplně takhle špatně, já jsem prostě na něj akorát zařval, on tenkrát o nás napsal, že jsme byli druhá nejlepší. Tak to bylo v legraci určitě, protože hodně věcí bylo takhle v legraci. No, jasně, že to bylo v legraci. No a oni pak jako, ale zase, když je to takhle v legraci, tak pak začnou psát dobře, takže to bylo v legraci. A i když nám někdo říkal, že není důležitý to, co se píše, ale že se píše, tak já už jsem to pochopil a pak už jsem nikoho neproháněl, ale já myslím, že to takhle jako ještě úplně... musím říct, že jako Korál o nás Petr asi nenapsal nikdy špatně, ne? Já myslím, že psal vždycky, že on nepíše o nás špatně, ne? Nikdy. No, ale já mám takový dojem, že tenkrát... To tomu Špulákovi se furt něco nelíbí. Ne, ale... ne, já mám takový dojem, že jsme hráli na drop-in a že o nás napsali, že jsme byli ještě s psíma vojákama, nebo ne s psíma, s docháčkem, že jsme byli úplně jako nejhorší. Přišel na kapla, tak jsem asi něco na něj zavolal, nebo něco takového, jako rozhodně to nebylo, možná jo. Dobře. A opravdu to fakt funguje, oni pak začnou psát dobře. Já se to zítra s Petrem Korálem vyřídím tady. Hele, Martin píše, ahoj rádio, byl opravdu Petr Hošek osvětlovačem kapely Abraxas okolo 1982, nebo se mi to jen zdálo? Já si myslím, že byl bedňák. Jako... Osvětlovač možná taky ne. Osvětlovač ne, já si myslím, že svítil zase vysáče, jako že na sedmice se snažil svítit vysáče, ale že s těma Abraxas opravdu jezdil a s těma vysáčema, že přišel do kontaktu a že přišel
jako k osvětlovacímu kultu. Ale možný, že někdy tam svítil asi je to taky možný. Možný, ale v Srbice se toho moc nasvítit nedalo, teda jako to. No, to je další věc, tak, tak ty dvě světla, tak jako rozumíš, to je přesně ono, já bych taky byl osvětlovat. Ale Petr jezdil jako z Abraxas jako bedňák, takže, určitě, takže určitě s nima byl, takže je možný, že tam... I Slávek, co psal. Ano, ano. Možná opravoval světlo u tý... On... Martin taky píše, matně vzpomínám na tvrdýho týpka, který měl na džínsech, na zádech propiskou klasický abraxánský Ačko, Dům kultury Kovoprůmyslu Smíchov, nebo kde to bylo. Van Bůh ví od kdy. Pomeranč, teda se Martin podepisuje. Dobře, tak to máme vyřízený tady. To, co se ptají posluchači, a proč si dáme Helmbrechtice? Helmbrechtice je z toho našeho druhého alba. Kde my jsme hráli? No, a tak to bereme postupně. Dobře, jdeme do toho a třetí hodina před námi.